pomáhat těm, kteří nemají takovej domov, jo. La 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 la. Když tohle to někdo aktivně prožívá, tak by byl Nietzsche poslední, kdo by mu to vymlouval. Dokonce by jako mezi těmi znalci jako tajemství života by řekl, jako podívejte se, teda. My bychom měli každý z nás malej důvod mu závidět, jo. Protože je šťastný, jo. Pokud by ale takovejhle model se dostal do ruky nějakému jakoby ideologovi a nějakému člověku plnému jako zášti vůči životu, jo. A on začal prostě pronásledovat všechny ty, kteří mají nějaký jiný pramen štěstí, jo. Že třeba normálně chodí na houby, jo. Nebo hrajou tenis, jo. A nebo věří na nějakého jiného boha, že jo. Nebo na nějaký jiný boj. Nějaký jiný kultuře, že jo. Jako indiáni třeba, že tam jezdit na koních věčných lovištích, jo. A kdyby začal na podkladě toho je prostě trestat, jo, se svý zášti vůči životu a ze závisti, z takového, jak Nietzsche to nazývá, resentiment, jo, tak by prostě ty mudrci Nietzscheova typu prostě přišli a mu to rozbili, jo, tím, že by odhalili, jak je to prostě vymyšlený a jak je to podvod, jo, a jak je to živený tou nenávistí k životu, jo, nebo závistí vůči jiným lidem, jo, kteří jsou třeba šťastní, jo, a nebo jak je to motivovaný touhou po zisku, protože těm, který označíme za bezvěrce nebo špatně věřící, ty zavraždíme a vememe jim majetek. A ještě jako si to necháme pochválit od Boha, protože toho našeho, ne, protože to, že jsme je zabili, jo. Ještě včas, jo, ještě včas jsme je zabili, protože nemůžou kumulovat ty svoje hříchy, jo. Majíte teď ještě snad mají možnost se v očistci očistit, protože my jsme je včas zabili, jo. Nemůžou hřešit dál, jo. Z tohoto hlediska je potom zajímavý sledovat tu nové náboženské kulty, jo. V současnosti máme ten kult korona, že máme ten kult umělé inteligence a ty opatové, že ty arcibiskupové těchto kultů, těchto náboženských systémů prostě jsou teda dnes vědci, že jo, protože víra v neviditelné, které tam ale musí být, nechtvá, ta přešla dneska do mozku a do instituc vědců, že? Protože oni se zabývají tím, co je neviditelné a říkají nám, že na to mají speciální přístroje, kterými to dokáží vidět. Jo? Ten subatomární svět, jo? Mikroskopy elektronkový a ten svět Hubbleova teleskopu, jo? Do dálek univerza. Jo? Tak obrovským způsobem jsme zvětšili tu naši vnímavost. Jako, jo? I když vidíme zase jenom, pozor, my vidíme jenom značky na obrazovkách. Jo? My vidíme jenom proměny těch, co tam je dneska na těch, ani nevím, na těch obrazovkách počítačů jsou nějaký piezokrystaly nebo něco tam se jsou tam byty, že jo, které se buď osvěcují, jsou tam malinký oblasti, ty obrazovky, které se buď osvětlují, nebo se rozáří, nebo vyhasnou, nebo změní barvou. A z toho my skládáme obrazce, že jo. Vidíme obrazce na obrazovkách. To jsou pořád ještě signály. A potom jim připisujeme významy podle té teorie. Podle teorie relativity a podle teorie jako třeba genetiky a tak dále a to už jsou prostě potom víceméně básnický procedury, jo? Že prostě těm nejenom slovům, že jo, který máme v knize, nejbrž
slova v knize jsou taky signály, černé značky na bílém papíře, že jo? A nemůžeme se škrabat ty značky a dát je na váhu a říct, tak tady v této 500 stránkové knize je, dáme tomu na 10 gramů významu, že jo? Protože to jsme zvážili teď tu černí, že jo? Ale podobně, v podstatě trapně a podobně, jak se říká filozoficky, v kategoriálním omylu jednají ti, kteří ty poslední změřený signální hodnoty v mozku člověka jak si považují za významné, jo? A že se domnívají, že jenom potřeba zdvojit nebo duplikovat nebo zaregistrovat a znovu produkovat ty signály a už bude někde ten význam v umělém mozku třeba, nebo v jiném mozku, že? Když je tam zavedeme přes ten Maskův link, jo. Tak jo, tak aby jsme to jako spojili na ten na ten princip toho omylu, že? Ten omyl byl tedy podstatně odlišné, považujeme za stejné a tím děláme tu zásadní chybu, která může trvat, já nevím, třeba stovky let, že? Na tom se může postavit technologie, která bude, jo, buď k ničemu, jo, anebo bude ničit život, že? Druhý omyl zásadní je samozřejmě zrcadlem toho prvního, že tedy podstatně stejné se omylem považuje za podstatně odlišné a proto se s ním jedná jako s odlišným a tím se taky samozřejmě rozšiřují chyby. Že jo? To bychom mohli ilustrovat v našim tady zkoumání na tom, že bychom řekli třeba duše člověka, jo, a duše přírody jsou podstatně odlišné. Musíme s nimi jednat tedy zcela odlišně a proti tomu by mohla být třeba jakoby taková kacířská domněnka, ne. Obojí je morfogenetické pole, jo. Obojí je morfogenetické pole, které není měřitelné fyzikálními přístroji. Obojí se rozprostírá jako prostorem mimo ty hmotné substráty, jo? Čili mimo tělo člověka, mimo mozek člověka se roztahuje to morfogenické pole jeho duše. Mimo fyzikální jakoby substrát stromů, nebo skal, nebo řeky, nebo mraků, se rozprostírá informační pole, morfogenické pole, že jo, těch živlů. A oni jsou, protože jsou, dejme tomu, podobné podstaty, jo, tak splývají spolu a může docházet tedy k proměnám jak v člověku, tak v těch živlech, jo, díky tomu splývání. Nepozorovaní jsme zavedli kategorii podobnosti, bacha na to. Jo. Říkali jsme, stejné se omylem považuje za odlišné a odlišné se omylem považuje za stejné. Jo. Jenže musíme dodat k tomu, jakoby, jako správní lingvisté, okamžitě máme tu jednu nohu na ty meta rovině jazyka a zamýšlíme se nad významy slov stejný, odlišný a podobný. A když máme stejné dvě věci, jo, tak můžeme jako rozhodně říct, že nejsou identické. To by tam musela být jenom jedna věc, která by se prostě nějakým zázrakem totálně zdvojila, jo.
byly by tam teda dvě jakoby identické věci, což je jako proti principu logiky, že věc, která je identická sama se sebou, nemůže být někde jinde, jo. Ještě v jiný věci, jo. To už není potom identická. A kdybychom jako řekli, že jsou úplně stejný, tak bychom také lhali, že bychom si nemohli odpustit jako my tu poznámku, že ta jedna je někde jinde, že jo. Kdybychom je postavili vedle sebe, někdy by to bylo naprosto identický. Řekli, ne, ta vlevo je vlevo a ta vpravo je vpravo. A to je ta lokalita prostoru, je to, co je odlišuje, jo. Nebo kdyby někdo říkal, to, co tady máme dneska, se nám materializovalo, že je naprosto stejný, jako to se nám materializovalo včera. Tak bychom řekli, ne, to včera bylo v čase jiné. A tohle je dneska v čase jiné. Čili pozor, stejnost, jo, musí mít jako v sobě i diferenci, a sice časoprostorovou. Diference v času, diference v prostoru nemění tu kvalitu stejnosti. Jo? Odlišné. Je odlišné nejen proto, že je odlišné tímto způsobem, že dvě odlišné věci jsou odlišné jednak tím, že jako jsou v jiném čase a v jiném prostoru, jo? Ale že jsou odlišné i svojí podstatou. To znamená, že třeba jo, kus papíru není kus ocele, že jo? Takže ta podobnost, jo, když se tneme o morfogenetických polí, to byl náš argument, že na ten příklad toho, že se odlišné, za odlišné považuje to, co není odlišné, a že tedy stačí, že je podobné, že to morfogenetické pole, informační pole lidské duše a morfogenetické informační pole, dejme tomu stromu, jo, není odlišné zásadním způsobem, není odlišné podstatným způsobem. Snad ani ty jich těla, jo. Ty materiální těla nejsou odlišná snad ani podstatným způsobem, že strom se skládá z celulózy a buňky a má osmózu a jo, to je prostě velice zjednodušený lidský organismus, ne? Protože tak v našem těle taky probíhá osmóza a taky tam zřejmě budeme mít ty chemické prvky, z kterých se stává celulóza, že jo. Strom se živí, že jo, z kořínku a s pomocí fotosyntézy rozkládání světla my se živíme třeba těmi menšími stromy, že jo, těmi rostlinami. Oni to převedou na nějaký uhlovodany, který potom my zbaštíme, že jo. Tam je graduální přechod, jo. Ty v tělesnosti rostlin a organismů zvířat, lidí a rostlin je čili přechod jenom graduální a proto je i v jejich duších přechod jenom graduální. Jsou si podobná. A zde mohou splývat spolu ty informační pole, prožíváme denně, všichni, když vejdeme do lesa, jak nám to dělá dobře, že? Jak se to stalo? Narazili snad naše prsty a chodidla na nějaký ty kameny, mechy a stromy a větve a proto díky tomu narážení se v naší duši jako zrodil pocit pohody a příjemné vůně a slasti a toho osvěžení, je, ne?
No to se nezdá pravděpodobný, protože narážení na překážky většinou vyvolává pocity nelibé, pocity jakoby zranění povrchu toho organismu, že jo. To musí být jinak. Je to tím, že duše lesa je morfogenetické pole, které je podobné našemu, i když nemá tu velkou trhlinu, jo, která v našem pojetí biocentrické fenomenologie, tou trhlinou je právě to ego a jeho deriváty. Jo. Ale přesto je to, ta trhlina v morfogenetickém poli lidské duše se dá vyhladit. Jo. A vyhlazuje se každou noc, když spíme a naše ego se vypíná. Jo. Když vstoupíme do lesa, nepracujeme, nemáme žádný termín, nespěcháme, jdeme prostě bloumat, tak to je příznivý stav pro to, aby naše ego se jaksi rozplynulo a právě tomu pomáhá to, že ta duše naše současně splývá s tou duší lesa. A to je neměřitelný. To se dá jenom prožívat. Pro by takový robot tohleto vůbec neprožíval. Robot, který by vstoupil do lesa, by maximálně ten jeho vnitřní algoritmický systém by dokázal registrovat na čidlech změny jaksi kvantit, jo? To znamená hustota, četnost fotonů zasahující nějakou čočku nebo nějaký registrující film, že jo, nebo jo, by se změnila, jo. My bychom tomu říkali příšeří, ale ten algoritmický systém toho stroje by to jenom registroval jako změnu množství dopadajících fotonů, jo. Potom by se tam jako objevily, ani by se neobjevily, prostě ten systém by převáděl to světlo a ty stíny na nějakou obrazovku, dejme tomu, jo? Stejně jako fotografie, jo? Ale kdyby nikdo nevzal tu fotografii do ruky a neřekl, no to je krásný les, na ten si pamatuju, tak by to mohla ležet věčně a neměla by žádný význam. Význam se rodí jedině v duši interpretujícího člověka, jo? Ne robota, jo? Jsme na tom stejným problémem. Za každým robotem, který by byl nějak funkční, musí chodit neustále překladatel, interpretátor, který jeho výstupy převádí do lidských významů. Jo? Čili to je zbytečný, že jo? Můžeme tam rovnou vědět jenom toho člověka. Problém je v tom, že ty roboti jsou prostě černá magie. Jo? Jak poznal pan Neubauer, jsou to příšery, které vlézají do našeho přirozeného světa, ze světa zásvětí realita z objektiva, ze světa těch matematických, geometrických relací, jo, který jako uzurpovali duši člověka a převedli duši člověka na prostě, no, v podstatě životu nepřátelskou entitu, která tím, že konstruuje takovéto roboty, připravuje zánik života na planetě. Nietzsche by řekl, že to není jako úmysl v tom smyslu, že takovýhle věci se řeknou, a teďko my myslíme roboty, které zničí svět a vyvraždějí lidstvo, ne? Nýbrž je to výraz toho upadání života v těchto jedincích, jo? Že oni jsou motivovaní osobně utéct z toho údolí stínu a bolesti a utrpení a osamocení a prázdnoty do jiného světa. To neznamená, že nemůžeme mít umělý vysavače nebo nějaký rádiově řízený stroje, který orají nebo sklízejí z velkých lánů. To jsou potom velice jednoduché
robotické systémy, od kterých nevyžadujeme žádné rozhodování. Že? Když je možná námitka taková, že proč bychom si brali naplnění našeho těla a naší duše a nesklízeli ty úrody na našich zahradách sami a rukama, jo, pomocí kosy a tak dále, a zpívali, proč bychom nespívali přitom naše žňové písně a neradovali se potom při slavnostech dožínkách a tak dále, jo. Celá ta moderní technologie, jo, může být z hlediska biocentrické fenomenologie kritizována jako ztráta životní pestrosti, jo? Pestrosti života. Místo toho, aby ty mladíci dneska čučili do notebooku, jo? V kavárnách a snažili se účastnit se toho transhumanistického projektu, jak se odstranit ze světa, jak se nahradit roboty, by mohli prostě na těch zahradách a na těch svých lesích a na těch svých řekách prostě prožívat krásný život, tvůrčí, řemeslný, že jo. Takže jednak jsme odsoudili tu umělou inteligenci z hlediska toho kategoriálního rozdílu signál versus význam signálu, nepochopení toho vedlo vůbec k zahájení těch projektů. A ztroskotá to, že jo? A jednak to, co ještě to pro mě zajímavější, je z hlediska té biocentrické fenomenologie, že ani v oblasti lidské psychologie, no psychologie člověka, se dosud vážně nezabýváme tím, že duše je morfogenické pole, nebo se projevuje jako morfogenické pole. Čili není dostatující jako mluvit o lidské duši tak, že prostě přijímá signály, jo, přes orgány vnímání, prožívá je potom a připisujeme v něj, v duši připisuje jim významy. Jo. To už by byl jako docela dobrý postup, jo, kdyby takhle ta psychologie myslela a ještě by dokázala říct, rozhodně ty signály nejsou ty významy a proto je umělé jaksi prožívání nebo prožívání signálu v umělých inteligencích je z principu nemožné. Tak to už byl velký pokrok. Ale co by my jsme ještě chtěli, je ten druhý krok, že by se řeklo, už i v člověku, jeho duši, tohle to není vše. On sice přijímá signály ve svých orgánech vnímání, vidí, slyší, čmuchá, cítí a tak dále, ale současně neměřitelným způsobem jeho duševní pole splývá, prolíná se s duševními poli jiných organismů a jiných velkých organismů podle Whiteheada, anglický filozof, učitel Bertranda Russella, je přesvědčen, že existují jenom živé organismy na planetě Zemi. Jenom, nic jiného. A některé jsou malé, to jsou ty organismy, které mají viditelnou hranici, jako zvířata, rostliny, lidé. A velké organismy, které mají nejasnou hranici, a to jsou řeky, lesy, jezera, moře, skály, hory, pohoří, celá biosféra. A ti mají také duši, ti mají také software, ti mají taky morfogenické pole, které je dynamické, rozprostírá se daleko mimo jejich tělesnou jakoby schránku, jo, a splývají v sobě, vůči sobě navzájem, přitahují se, když jsou si podobné, a odpuzují se, když jsou si nepodobné, když jsou tedy odlišné. A pak bychom teprve měli psychologii, nebo lépe řečeno nauku o duši, která by byla
poplatná nebo vyjadřovala by ty dva principy duševního prožívání. To, že jest neměřitelné, že se jedná o kvality, že jsou to tedy kvália fenomenologie, které nikdy nebudou měřitelné, které se nikdy nedají jaksi zachycovat do hardwareových nějakých segmentů registrujících přírodu. Dají se zachycovat jenom jejich koreláty, což jsou neurofyziologické procesy v mozku, které ale nemají význam, které jsou jenom signály. Jo. První předpoklad, správné nauky o duši. A druhý předpoklad, že i toto, co můžeme prožívat jako kvality v duši a co můžeme měřit v systému jako nervovém v mozku, je vlastně způsobováno prolínáním morfogenetických polí, které se přitahují, prostupují, prolínají nebo odpuzují. Jestli se odpuzují, tak se samozřejmě neprožívají. Tak musíme to jako omezit na to, které se prolínají a spojují. Jo? A tyto pole jsou jak osobní, tedy špatné slovo, tyto pole jsou jak individuální, to je v individuálních organismech, zvířata, rostliny, lidé, a jak v nadindividuálních konglomerátech jako elementárních živlů, jako jsou lesy, hory, skály, jezera a tak dále. Uklouzlo mi tam slovo osobní, to je špatně. My víme, že rozlišujeme mezi, co se týče člověka pouze, mezi slovy osobní a k tomu jak v podstatě synonymní egoistický, jo. Na jedné straně a individuální a živý a organický na druhé straně. Ego a osobnost jsou blízko sebe a jsou příčinou toho, že v člověku vzniká prostě funkční proměna jeho plynulého prožívání v morfogenetickém poli duše a s pomocí aktů ega, které jsou jako mimočasoprostorový, akt vědomí, akt sebevědomí, akt vůle k moci, akt, který způsobí, že z plynulého prožívání světa se vyčleňují ohraničené jednotlivé předměty, čili akt zpředmětňujícího vnímání a akt pojmového myšlení, pomocí něhož se z plynulého prožívání citů a významů vyčleňují prostě abstraktní pojmy. Jo. Těchto pět aktů mimočasoprostorových ega, ty dva poslední jsme popsali, můžeme ještě popsat i ty tři první, to znamená akt vědomí, je to, co okamžitě rozpoltí jako paprsek duševní pole a nechává vzniknout současně tomu jakoby zdroji toho paprsku a tomu, co ten paprsek zasáhne, čili je tam zrod subjekt-objekt, jo? To je akt vědomí, akt sebevědomí je, že to všechno, co prožíváme, nebo to, co vnímáme jako předměty, se ještě jednou jakoby dá do závorky a oddělí se to od toho, kdo to jako prožívá, od toho centra, od toho ega, od toho já, jo, které je reflektované jako, že já vím, že jsem já. Tohle podle Nietzscheho dokonce už je fikce, která garantuje prostě falešnou identitu
našeho prožívání nebo falešnou stejnost nebo závaznost nebo našeho prožívání, protože to je já pro ně je prostě pragmatická fikce, která je nutná k tomu, aby ty předměty, které toto já vnímá a ty myšlenky, které to já má, takzvaně, nebo byly stabilní, aby se prostě zastavil ten neustále se proměňující svět, aby se v něm dalo orientovat, a to znamená, aby se dal změřit, jako vydolovat, jo, koupit, prodat, zpracovat, aby se dal prostě ovládnout. To je potom ten akt vůle k moci. Akt vůle k moci prostě porušuje svým způsobem to přirozené splývání morfogenetických polí mezi organismy a mezi těmi elementárními celky. Jo? To znamená, takhle žijí zvířata. Zvířata jsou organismy individuální, které neustále se pohybují a jak si prožívají a probíhají ten svůj cyklus zrození, dospělosti, množení, putování a umírání v závislosti na neustálém jakoby prosycení a nasycení s tím elementárním polem biosféry Země, s těmi živelnými celky, že ptáci, když někam táhnou a zvířata, když loví a tak dále, tak oni prostě jsou taženi, víceméně doslova, na ta místa, kde je ta potrava, která je volá, že jo, a tak dále. Vůle, akt vůle k moci člověka, jako tedy jediný organismus individuální na planetě, tohle to prostřelí prostě tím paprskem zájmu, jo. Tohle to chci, jo. A převede, to je důležitý vidět, převede tu energii, životní energii, která tam je taky, protože ta duše člověka také podobně jako duše zvířecí nebo duše rostliny neustále splývá, jo, s tím životním prostředím, s tou biosférou. Jo. Neustále člověk někam volá, někam tažen. Má city, ty city jsou výrazy. City a nálady jsou prostě prožívané výrazy tohoto propojení morfogenetických polí. Jo. Když jdeme do toho lesa, jak tam je krásně, jak nás to volá. Jo. Ale vůle k moci řekne, ne, tady se bude sekat dříví a budou toho dneska 3 kubíky. Jinak máš vyhazov, ty vole, řekl nějaký zaměstnavatel. Jo. A už se tam to vědomí zacílí na to, přestane prožívat ten les jako tajemný chrám, nebo začne koukat na ty stromy a okamžitě se mu ztratí ta tajemnost a vidí ty objemy a vidí ty průměry a vidí, kde to má říznout a jak to má naskládat a do těch čtverhraných jakoby tvarů, aby to potom bylo mohlo odvežený, aby to ten zaměstnavatel mohl změřit a si dobře udělat si 3 kubíky, tady máš abstraktní jednotky, o kterých jsme se dohodli, že jsou ekvivalentem tvý práce a za ně si můžeš koupit dřevo v obchodě, aby si zatopil v kamnech. Není to absurdní? To? Místo toho, aby tam oba dva, dřevorubec i lesník třeba, poseděli na kmeni stromu, zapálili si fajfku, poslouchali bzučení včeliček, jo, a šťastně prostě prožívali, že jsou v klidu. Jo. A potom by vstali a šli by spolu a lesník by řekl, hele, tady ten strom, ten mi říká, že už slábne, jo, a když ho porazíme teď, tak vlastně zabráníme tomu, aby ho sežrali ty kůrovci, že jo. A on prostě
už odešel, ta jeho duše odešla do těch zdravých stromů a já mu to ještě tady jako tomu poděkuju, udělal by tam takový rituál. Tomu stromu by řekl, že mu děkuje za tuhletu zprávu a že teda jako se postará, aby ty ostatní stromy se jim vedl dobře a že mu děkuje za to jeho tělo, které mu bez duše přenechává. No, a potom by ho mohli porazit. Tak vidíte, jak kolem toho kroužíme. Já osobně jsem to všechno shrnul do toho mého erbu biocentrického fenomenologa. Na němž stojí dvě takové jakoby hesla. Jo? Uprostřed snad jako živelných symbolů vody a horlesů a slunce. Jo? Du, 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 du. A tam je jeden pramen a jedno pole. Jo? Jeden pramen je ta velká myšlenka Nietzschova, že neexistuje metafyzický protiklad dobra a zla, anebo metafyzický protiklad prostě života a smrti. Nýbrž, že to je všechno jenom projev jednoho pramene biosférického života na planetě Zemi, který v jednotlivých lokalitách nebo v jednotlivých druzích, zvířecích nebo rostlinných, nebo v jednotlivých lidech, jo, nebo v jednotlivých kulturách, epochách, prostě buď je silný, čistý a proto vytváří život podporující myšlenky, život podporující instituce, život podporující náboženství, život podporující umění a politiku. No. Všichni prostě žijou, radují se z toho života a jo? Píšou o tom, básní o tom, tancují o tom, baví se o tom. A když jsou mezi nimi někteří, kteří jako upadají, no, umírají nebo jsou vyčerpaní, tak jim pomáhají, když to jde, a když to nejde, no tak se nedá nic dělat prostě, ale rozhodně nenechají ty, kteří jsou prostě jako na tom upadajícím rameni toho života, rozhodně nenechají, aby určovali, co je dobro a co je zlo, jo. To je ten jeho původ, jak Nietzsche vysvětluje v genealogii morálky, čili ve vzniku morálky, ve vývoji morálky, ve vývoji morálky. Jsou to právě ti, kteří jsou prostě na té sestupné sendenci života, kteří prostě v takovém jakoby záchvatu závisti až pomstichtivosti a v podstatě ale nakonec záchvatu jakoby přežití, jo, se snaží přesvědčit všechny ty ostatní, že oni jsou ti vyvolení, oni jsou ti, kteří mají pravdu a to můžou jedině za cenu toho, že prohlásí tento život za hřích nebo za nedokonalý. Je tam něco vyššího, hlubšího, trvalejšího, věčnějšího, věčního, něco víc jako trvalejšího. A to je ten pravý život. A to je to jejich zásvětí, že jo? To jsou ty jejich náboženský fantasmagorie, ve kterých prostě poplivou tenhle ten náš život a řeknou, že ten je vlastně údolím stínu, jo? Že je to to zlo, to je to zlo, to je to područí těch zlých sil, je potřeba se odvrátit od těla, od přírody, maximálně si ji podrobit a pracovat na nějakém systému, jak se dostat do toho trvalého světa zásvětí. Tohle to se bohužel, bohyním žel a životu žel, několikrát povedlo, jo. Vznikly náboženský kulty, nepřátelský životu, vznikly ideologie, politický nepřátelský životu,
Proč? No protože jednoduše ti, kteří umírají, ti, kteří jsou nemocní, kteří ztrácejí prostě radost ze života, mají dost času a dost jakoby žlučovitý energie nad tím se zamýšlet a stanou se jaksi mnohem lišáčtější, vypočítavější, zrádnější, šikovnější v tomhle smyslu ideologické argumentace, že zblbnou ti, kteří jsou jakoby zdraví a žijou na plný pecky a nestarají se o to, jo, jestli to je pravda nebo ne, jo, jak žijou. Jestli to odpovídá nějaký ideologii nebo ne. Vidíme, že jsme se tady dostali od ty umělé inteligence k Nietzscheově analýze genealogie morálky a kroužíme kolem toho textu Mimo dobro a zlo. Mimo dobro a zlo, co to znamená, ne? Jsou dva druhy morálky podle Nietzscheho. Jedna je postavená na rozdílu dobrý, špatný a jedna druhá je založena na rozdíle dobrý, zlý. A tyhle ty dvě morálky mají odlišný původ a zastávají je odlišné jaksi charaktery lidí. Jo? Dobrý, špatný, kdy to vzniká? No dobrý, špatný vzniká, když třeba já jdu na tenis, sedu na kolo a jedu tam a říkám, to je dobrý, jak mě ten vítr hladí po ramenou, jo? A když vidím jako za oknem někoho, kdo sedí u počítače a tam se trápí s těma značkama, jo, tak říkám, no to je špatný, ale to je, jako já jsem rád, že můžu jít na ten tenis, jo, a nenapadlo by mě tam vlítnout a říkat mu, hele, ty řešíš tady, máš hrát tenis, ty, protože jsem vědom toho, že on to neumí a nebo ho to tak nefascinuje, že prostě s tím nepraští a neodletí, jo, a řekne, tak to já teď ty značky přesunovat nebudu, to jsou jenom symboly. A stejně, když toto na univerzitě přednáším o tom, co jsem zjistil, tak se v podstatě nikoho nezajímá a každý si tam mydlí to svoje. A já teda radši půjdu na tu farmu a tam budu normálně dojít kozy, jo. A budu si tam sedět na terase, dám si nahoru, třeba si zapálím i cigáro a budu si užívat ty síly života, že se mi to líbí, jo. Tak tohle to je to poznání, že ti, kteří žijí ten svůj život, jo, a jsou s tím spokojeni, jo, tak říkají o tom sobě, o tom, že to je dobrý pro mě. Neříkají, že to je toto nejlepší pro všechny, protože si uvědomují, že jsou ohromně odlišní od těch ostatních. Maximálně, když potkají někoho, kdo to jejich umí líp, tak řeknou, ty vole, ty máš forehand, ty vole, jak to děláš, ty vole? Ty jsi lepší. Ale rozhodně, když řeknou o někom, že ty máš špatný backhand. Pokud to jde, tak mu ho opraví. Jo? Pokud v něm cítějí tu schopnost a vidějí, že jenom prostě mu to nikdo neřekl, tak mu řeknou, hele, ty musíš tady normálně lopatku dopředu, ty musíš tu raketu stáhnout takhle dozadu jako Federer, ty musíš prostě stát pevně na zemi, jo? Malý krůčky, přiblížit se raketu za uchem, a potom normálně dolů a jo, takhle ten topspin nahoru, to tam střelit, tak ať ho ukážu. A to tvoje se stane ještě lepším, že? Jeden druh morálky. Druhý druh morálky, dejme tomu ten, kdo sedí u toho psacího stroje, nebo počítače, nebo čte ty knihy, kouká z okna, a řekne, já bych tak rád šel ven, ale ty vole, já jsem hnedka unavený a když potom začnou kluci hrát ten tenis, tak já nic netrefím, anebo jo, sere mě to, ty vole. A když je víc takových, jo, Tak se sejdou a čtou si ty svoje knihy. Jo. A vyprávějí si o tom, že vlastně, jak to mývají lidi ve zvyku, když mluví o těch ostatních, co hrajou ten tenis, a říkají,
oni nevědějí, jak to skutečně je, a oni nevědějí, že umřou, ty vole. Oni nevědějí, že se vyčerpají, že se zranějí, a my to víme. A proto jsme se dali na to studium, to je ty pravdy, jo. A ta naše pravda nám sděluje, že je tady nějaká možnost, ty vole. Jo, dřív to bylo, že říkají, dostat se do toho věčního světa, kde budeme zdraví, dostaneme nové tělo, za odměnu, že jsme tady trpěli. To bylo v tom vedantistickém systému, v té karmě, jo. V tom našem systému, v tom středověkým, jako tmářským, jo, to bylo jako, ním nestačilo jenom říct, že budeme odměněni, tak je to OK, necháme je, oni žijou v omylu, takže jako by řekli podobně, oni by mohli říct, to naše, to je to dobrý, jo, my víme, že to děláme správně, my dojdeme odměny k v tom věčném světě a budeme mít nový, krásný, světelný těla, budeme tam žít věčně, budeme zpívat haleluja, budeme jako šťastní. Tak by mohli říct. A mohli by říct, ty ostatní, co si hrajou ten tenis, dějí na těch lodích a chodí na hory a píšou básně a zpívají na kytaru pod oknem milované, tak jo, oni to dělají špatně, oni jsou hloupí, nevědí, no ale tak oni na to snad přijdou, anebo prostě nás nezajímají, my máme tu pravdu, že jo, my jedeme na to, na tu věčnost. Tak to by bylo dobře. To by měli normálně taky svojí. Své dobro a svoje špatno. Že to tohle by jim nestačilo. Protože z podstaty věci to je jejich filozofování, to je jejich mudrování, to je jejich diskutování. Jo. A hledání bylo živený tím, co mu Nietzsche říká resentiment. To znamená závist. Oni se neprobudili jednoho dne jakoby zdraví a normální, průměrný a řekli, tak co budeme dělat? Máme buď možnost začít trénovat a chodit na ty tréninky a zlepšit se a být potom venku a hrát ten tenis. A nebo se na to vyprdneme a budeme hledat tu pravdu v těch knihách, jo? V těch značkách. Jo? Co budeme dělat? Chodíme si mincí a ono nám vyšlo, že budeme tady studovat. Tak začali studovat a pak na tom přišli a řekli, ty vole, my jsme přišli na to, že to je opravdu mnohem lepší, protože budeme žít věčně. Tady si to vytrpíme, ten jeden život, ale potom budeme žít věčně. Tyhle. Tak tohle to není pravda, jo, kluci a holky. Takováhle možnost není podle Nietzscheho modelu. Takovýhle rozhodnutí vyvěnovat se těm knihám, jo. Víc než skutečnosti, jo. Ať tomu diskutování o tom, jo, než prožívání, jo, je už daná tím, že to tělo je slabý. Jo. A proto se tam rodí ta přirozená závist. Jo. A oni to potom vyřešili tím, že prohlásili, že to, co dělají ty ostatní, jo, ty, co jsou venku a řádějí a blbnou a smějou se a chechtají a užívají se a baštějí a milujou a cestou, tak to je hřích. Protože Bůh, který stvořil svět, si vybral ty slabé a dejme tomu nevzdělané nebo nebohaté, aby zesměšnil ty silné, bujné, divoké, zdravé a bohaté. Není to zvláštní? Tohle to se tenkrát se měli ty chytří myslitelé zastavit a říct do prdele, to přece není možný tohle. Nemůžu přece takhle překroutit ten svůj systém hodnot, abych prostě prohlásil, že Bůh, který stvořil tento krásný svět, jo. Tyhle moře, louky, hory, jezera a tygry a lvy a slony a bouře a orly, jo. Nakonec si vybere toho skřeta, který je nejmíň podařený a z nich ještě si vybere toho, jakoby toho nejslabšího nemocního a řekne, já jsem si tě vybral, aby si prostě jako zastínil všechno to, co jsem vytvořil, co bylo krásný, silný a tak, protože prostě tak se mi zachtělo, ne?
protože jsem sám nasranej na to. chci to zničit, a nebaví mě to zničit to sám, tak jsem si myslel, že vás naučím to zničit. Jo. A prvním předpokladem je to, že to prohlásíte za hřích a tak dále. Jo. Čili ta druhá dichotomie, jako dobro a zlo, má jiný počátek. Ta první, kde jsme mluvili o těch sportovcích, o těch hrdinech, o těch cestovatelích a tak dále, ty si života užívají, řekli jsme, to, co oni dělají, to jim prostě dělají to pořád dál a chutná jim to, tak říkají, to je dobrý, jo, to je dobrý. To, co dělají ty ostatní, kteří to nedělají, no tak, jako tady ty je celkem ukradený, ale když o tom už musí mluvit, tak říkají, děláš to špatně, jo. A já ti to naučím, pokud to jde, jo. Když to nejde, no tak se nedá nic dělat, jo. Takže oni začínají od toho pólu, toho dobra, to, co umějí, a ten zbytek prostě je takzvaně špatné. Jo. Zatímco ten druhý, ta druhá skupina začíná právě u toho, co dělají ty ostatní, a prohlásí to za zlo. A aby mohli se od toho odlišit, tak prohlásí to svoje za dobro, ale k tomu musí mít nějakého garanta, jo. Kdyby to řekli jenom tak, jo, tak by zřejmě a nenapadly by ty silní, ty zdraví, ty, co si života užívají, nenapadly by je, že jsou hříšníci, jo. No, tak by to nikam nevedlo. Tak by mohli mezi sebou prostě jako si šuškat a bědovat. A nic, jo. Nakonec by jako nebyli schopní se ani uživit, jo. Museli by se spolíhat na to, že ti silní a zdraví jim ze soucitu jakoby takzvaně něco přenechá, jo. To je pro ně špatná vyhlídka. Proto se okamžitě vytvořejí prostě nějakou sílu, která je z jiného světa, nějakého stvořitele, který jim to ještě předá v nějakým kanonickém textu písemně a bude trestat skrze ně samozřejmě ty, kteří tomu nebudou sloužit, ty, kteří se před nima neskloní. Jo. Takže to je, teda, je ten původ, jeden pramen, jo. Jeden pramen života, buď zdravý nebo vysílený. A z toho vznikají ty různé morálky a měli jsme tu morálku dobrý, špatný, jedna varianta, a druhou morálku zlý, dobrý. Jo. To je ten jeden můj v erbu, jedna moudrost, kterou můžeme používat jako biocentričtí fenomenologové tím, že přijímáme to dědictví ničeho v tomhle tom, v oblasti ty hodnocení morálek, a díváme se na každý jev, který je kolem nás, a snažíme se nějak probádat ho a říct, jestli je výrazem té první morálky, to znamená, že to je výraz oslavy života, jo? A nebo jestli to je výraz té druhé morálky, jestli to je výraz té závisti vůči životu a prakticky nenávisti vůči přirozenému žití. Jo? A z tohohle perspektivy se nám celý ten transhumanismus, jo? A celá ta umělá inteligence zdá jako výraz resentimento, jeví, teda nezdá, jeví se nám jako výraz resentimento, jako touha nemocných jedinců nebo nespokojených jedinců uniknout ze svých biologických těl, jo, a dokonce i jako závist, potažmo jaksi nenávist vůči těm, kteří takovéhle jaksi zájmy a politické programy a kulturní programy nezdílí, že jo. Další velká v tom mém erbu je ty dvě slova jedno pole. To znamená jedno morfogenetické pole. Celá biosféra je obrovská propletenina softwarových polí, morfogenetických polí, které mají v sobě tendenci jednak splývat, jo, když jsou podobná,
a jednak se vtělovat do hmoty, jo, ale je dynamická. Neustále se proměňuje a její jakoby motivací nebo její podstatnou prostě dynamičností je právě jakoby bohatost, rozpustilost v vozovkách, ten dionýzovský pohár. Jo. Dionýzův pohár síly a života a bohatosti, že se prostě experimentuje se stále novými formami, které jakoby se vtělují do hmoty. Jo. Ale pozor, je to všechno přirozené, živé, všechno se to množí a rodí a roste a vadne a zaniká, protože ty jednotlivé organismy, jo, musí zanikat v tomto koktejlu, v tomto poháru života, aby tato experimentování, aby tato bohatost byla možná, jo, kdyby ty jednotlivé organismy byly, dejme tomu, velmi dlouhověký, jo, nebo snad až věční nebo nesmrtelný takzvaně, tak by nebylo možno je obnovovat. Jo. Docházelo by k ním dlouhodobě k nějakým no, prostě chybám, které jsou vždycky tam, když organismy žijou příliš dlouho a zeslábnou, tak prostě by to nebylo jako možno obnovovat ten, tu krásu a tu sílu. Si to všimněte, jak jsou mláďata, jak jsou všechny mláďata krásný. Že jo. Jedno pole, softwarové pole, morfogenetické pole, které se vtěluje a naše duše je toho součástí a rozplývá se daleko, rozplývá se daleko mimo tělo a přitahuje k sobě, nebo je přitahovaná víceméně k těm krajinám, řekám, větrům, dešťům, loukám, kytkám, které jsou z ní jakoby s její kvalitou duše, jo? A je odpuzovaná vším, co jí se prostě, co jí nechutná tý naší individuální duši. A to já se domnívám, že to je právě všecko to, co je co představují stroje, které nevyrostly, co představují abstraktní značkové systémy matematiky, geometrie, které prostě nevyrostly, které jsou výtvorem právě těch, jak to říct, těch jednotlivých duší, které nejsou jakoby spokojený v tom přirozeném světě a chtějí mít svět umělý, který samozřejmě je postavený na značkách a na abstraktním myšlení, že jo, a na zpředmětnělém vnímání a na vůli k moci, která to chce všechno a jak se ovládat za účelem toho no, moci, prodeje, peněz, kontroly a tak dále. Takže musíme teda konstatovat, že nacházíme se na takovém útesu, metaforicky řečeno, před pádem civilizace, protože to je západní, že jo, to je, která proběhla tady od Platona přes křesťanství, osvícenství až k tomu modernímu novodobému liberalismu, který prostě jako dalo by se říct, že spíš v celou tu dobu tady byla velká impulzace těch život ničících filozofií, život ničících ideologií, technologií a snaze jako odloučit se od toho přirozeného života a utéct si do světa symbolů, znaků, abstrakce, geometrie a vyrábět stroje, které nahradí naše těla. Jo? V počátku tato schopnost reprezentace vnějšího světa pomocí značek nám pomohla jako opičákům
který neměli tak nějaký křídla, ani nějaký ploutve, ani nějaký drápy velký. Prostě byli jako docela bezbraní. Tady se mi objevuje taková kacířská myšlenka, že buď mohli mimopozemšťané a impulzovat schopnost reprezentace vnějšího světa právě v takovýchto jakoby evolucí neobdařených opičácí, který měli prostě potom nutkání si to vzít jako zbraň vůči všem těm ostatním druhům, který byli vybavení svými jako přirozenými těly ke přežití lépe. No, a ta druhá myšlenka byla, že by to teda bylo boží jakoby stvoření, že by už Romou jakoby stvořil takovýhle jaksi nedouky, jo, nebo takový nedodělaný zvířátka, který by jako ve své moudrosti programátora, lingvisty a biocentrického fenomenologa by věděl, že tyhle ty právě nedodělaný se rozjedou nejvíc na tu schopnost reprezentace světa v umělých modelech, jo? No ale to ho potom toho Boha stavilo na stejnou úroveň jako s těma mimopozemšťanama. Biocentrické fenomenologie je takový model, že to všechno, vlastně všechno bylo OK tady na té planetě. Život se rozvíjel skvěle a byl by stále silnější a krásnější ve všech druzích i v tom lidském druhu, protože jsme žili mnoho tisíciletí, snad desetitisíciletí v takovémhle tom jakoby dětském stavu přirozeného prožívání bez zdvojování světa v znakových systémech. A pak došlo k zásahu takzvané akosmické entity X, která způsobila zastavení určitých oblastí našeho duševního pole, že přestalo být dynamické a tím, jak se zastavilo, tak začalo jakoby zrcadlit nebo jako prožívat jako svým způsobem statičtějším způsobem a ty akty, které se z toho potom odvodily, ty mimočasoprostorové akty, vědomí, sebevědomí, vůle k moci a tak dále, předmětné vnímání, pojmové myšlení, jsou plody tohoto průniku této statické entity X, která podle jeho návrhu pochází z jiného kosmu. Protože v našem, nebo v tom kosmu, v kterém se diskutujeme my, je všechno časoprostorové. Jo? Jestliže něco mimo časoprostorové, tak to musí být z jiného kosmu. A tohle ta entita X se rozšířila v každé duši člověka od určité doby, tak dejme tomu, že od počátku, kdy vidíme ty stopy, že začaly dělat písmena nebo značky, jo? Obrázky, nejdřív piktogramy a potom značky, značkové písmo, hláskové písmo. A pokračuje to až do té algebry, matematiky. Končí to potom u těch objektivas, realitas objektiva, čili u pojmů, kterým začíná Sokrates a Aristoteles je rozšiřuje trošku, trošku je dynamizuje ty pojmy, ale ne moc. A potom se to převádí potom na ty matematicko-algebraické modely světa, které taky můžou být dynamický, ale ty jednotky, z kterých se to stává, matematické jednotky jsou naprosto statické a abstraktní. Jo. Tyto modely nemůžou postihnout tajemství života, protože nemůžou, jak víme, změřit duši, jo, člověka, ani zvířete, ani rostliny, ani krajiny. A proto je tady velké nebezpečí, že se to všechno zvrtne a dojde tedy ke zničení životních podkladů z hlouposti, z nepochopení těchto filozofických premis, že nemůžeme lidskou duši
zvířecí duši, rostlinnou duši, krajinnou duši, počítat anebo s ní zacházet tak, jako s měřitelným hmotným substrátem těla, jo? A tělesa. Bude země afinita mezi tím teorií jedno pole a jeden pramen, že překroucení toho pramenného života na jaksi ideologický pramen plný odporu vůči přirozenému žití a závisti a trestání nebo tak kritizování těch, kteří žijou na plný pecky. Čili ta morálka závisti, životní závisti, jako jedna interpretace řeky života, která začíná vysíchat, jo? Bude spojená s tím i nepochopením toho, že život je jedna jediná morfogenetická prostě prostorová celou biosféru planety prostupující a daleko do kosmose roztahující jakoby živá arabeska, která se neustále prolíná a vtěluje z motivace jakoby bohatosti, radosti z experimentu. Vidíme, jak to spolu souvisí. Tohle ta bohatost, živost, Dionysův pohár, přetejkání a experimentování je vlastně opět jako tím podkladem té morálky síly a radosti z života, že jo? Takže tam opravdu se navzájem jsou propojení tyhle ty dva principy, jedno pole a jeden pramen, který může být interpretován různým způsobem. Končím, jo? Už to nedokončím, co jsem chtěl, že jsem ještě chtěl zamyslet nad tou kapitolou Mimo dobro a zlo v češtině, ale dostal jsem tam ty podklady, tu podstatu a dostal jsem tam tu základní kritiku umělé inteligence, jo? Ahoj.